Odpružení Hydraktiv 3 je světovým unikátem. Je schopné reagovat na základě množství informací a optimalizovat v reálném čase chování vozidla za všech okolností. Skládá se z hydraulického okruhu s vysokým tlakem nové generace, oproti předchozímu výrazně zjednodušenému. Pružící jednotky jsou zcela nové koncepce a kompaktní hydroelektronický blok, nazvaný BHI, má vestavěné samostatné elektrické čerpadlo. BHI je pomocí multiplexní sítě každou setinu sekundy informován o chování vozidla a stavu vozovky. Informace jsou předávány prostřednictvím elektrických snímačů rychlosti a výšky karosérie. BHI upraví následně světlou výšku v závislosti na okolnostech. Na dobrém povrchu při rychlosti vyšší než 110 km za hodinu se vozidlo sníží o 15 mm. Zlepší tím svou aerodynamiku, tím i jízdní vlastnosti a sníží se spotřeba. Při poklesu rychlosti pod 90 km za hodinu se vozidlo vrátí do své základní výšky. Pokud je rychlost nižší než 70 km za hodinu na špatné vozovce, světlá výška se zvýší o 20 mm, aby byla zajištěna bezpečnost při zachování pohodlí z jízdy. V případě potřeby může řidič pomocí elektronického impulzu zvolit výšku vozidla, umožňující překonat konkrétní překážku. Jakmile vozidlo překročí rychlost 10 km za hodinu, automaticky se vrátí do původní jízdní polohy. Inteligentní řízení pérování Hydraktiv 3 navíc zajišťuje stálou světlou výšku bez ohledu na zatížení vozu a tím i stálé jízdní vlastnosti. U motorizace V6, HPI a HDI má Hydraktiv 3 další dvě pérovací koule, které dále zvětšují možnosti hydraulického okruhu, zvyšují měkkost odpružení. Navíc je v systému zabudován zvláštní snímač úhlu natočení a rychlosti otáčení volantu. Ten informuje nepřetržitě jednotku BHI o požadavcích řidiče na změnu směru. Třetí pérovací koule na každé nápravě je podle okolností připojena nebo odpojena od hydraulického okruhu a tím se plynule mění charakteristika odpružení, které má dva režimy. Měkký nebo tužší. Blok BHI neustále vyhodnocuje informace za poslední minutu jízdy. Analyzuje způsob jízdy řidiče a zjišťuje jeho styl. Řídí přechod z měkkého do tužšího pérování na základě informací, které obdržel od snímačů. Čím je jízda živější, tím více potřebuje řidič cítit reakce svého vozu. Tlumení a odpružení jsou upravovány v reálném čase, tak aby zajistili tuhost a bezpečnost například v zatáčce a naproti tomu měkkost, zaručující pohodlí například při přímé jízdě. Navíc režim Sport nabízí řidiči možnost vybrat si dynamičtější způsob jízdy, kterým využívá tužší charakteristiku odpružení. Zcela nová konstrukce pružících jednotek zajišťuje dlouhou životnost hydraulického okruhu bez potřeby údržby po 200 000 kilometrů.